Já vás vítám u dalšího dílu a tohle je druhý díl Sherlock Holmes, zločin a trest. Mé jméno je Forzen a jdeme hrát. V minulém díle jsme vyšetřovali vraždu námořníka, který rád pil a skákal přes harpunu. Vymstilo se mu to a ještě ho chtěli vykrást. Takže jsme se rozhodli, jakožto Sherlock Holmes, že počkáme za chatkou. Budeme koukat do okna, z druhé strany jsou dveře, do kterých se chtějí vloupat. Tak jdem na to. Jak se to... Jo. Už je tma, předtím nebyla. Mimochodem nahrávám hned poté, co jsem uploadnul první díl, ani jsem nevypnul hru, jen jsem se vrátil a pokračuju přesně, kde jsem skončil. Dobře, už jsem ticho, promiň. Tohle je vrah. Kde? Jak to běháš? Kde je vevnitř? To se to chytil, kam zběžel? Jsem čekal nějakou honičku. Počkat. V minulém díle bylo docela na hovno, že to nebylo slyšet. Já to slyším dobře, ale vy ne, jelikož do toho mluvím. Takže já si to slyším na sluchátkách a vám to dám na hlas. Abyste slyšeli jak to, tak mě ani nemusíte. Jen bych do toho asi měl mluvit, protože to let's play, že ano. Tak, zkusíme. The death of Captain Carey. I assure you I'm innocent. Innocent? And what are you doing in his cabin? Shall I tell you? You came to retrieve what you had lost after killing Peter Carey, but we were here waiting for you. What is your name? John Hopley Nelligan, but I didn't... Do you deny that you came here yesterday? No, but yes, it's just that I couldn't... I'm tired of this. Off we go to the yard. Tomorrow, I'll see that you're put in front of the judge. What? But you can't! I'm not... It's a terrible mistake! Enough. You can explain all of that to the judge. You're coming with me to the yard. But... In light of recent events, it seems evident that your coming here was unnecessary. All the same, I'm very grateful to you, Mr. Holmes. You are welcome, Inspector, but please don't be too hard on our young fellow. I would like to question him tomorrow morning. Já si myslím, že to neudělal. Takovej posránek. Se tam málem rozbrečel. Jak by mohl někoho zabít. Záznamy. Mám boty, mám. Co tohle? Obrys prachu, jasný. Chybí nám skřínka z minulého dílu. Udržovaná zahrada. Taky dost důležitý. Máme nůž. Zápisník, lodní deník, profil oběti, pouť Judith Careyové, má být jaký profil, ne? A stopy. Mapa Scotland Yard. Pokračovat. A kde má osobní věci? Čau, chceš poradit? Jsem Sherlock Holmes, využij mé služby. Ne? Mr. Holmes? Ahoj. To je krásná, to je tvoje? Ne, teď je moje. Už se chtěl krát. Tenhle mi třeba řekne něco jiného než Mr. Holmes. Can I help you?
Good morning, Constable. I would like to speak to the fellow who was arrested at Woodman's Lee last night. Ah, the young man. He's waiting in the interrogation room. You can go straight through. His belongings are held in the evidence room. Thank you. Thank you. Policista. Mr. Holmes? Ale neuhneš, co? To tady řve? Evidence room. Takže tady jsou důkazy. Co to tady máme? Jasně, zrovna jeho věci jsou tady jako jediný. Prsten? Jeden prsten vládne všem. Když se ho nasadím, budu neviditelný. Od Ray do sna to my friend, mému příteli a partnerovi. 1883. On byl teplej. Nebo partner je asi myšleno jinak. Asi. What? On je teplej. Ale slen tak aspoň trošku přihřátej. Ať se je, že jo? Neodsuzuju. Jen na 7, proč ho zapili? A handkerchief with the initials JHN. JH. A handkerchief. The notebook that we found on Peter Carey's cabin floor. These abbreviations mean something, but what? Tak to rozlušť, ne? These abbreviations. Si říkáš Holmes? It was used to force the door of Peter Carey's cabin. A pocket knife. Pardon. It was used to force the door of Peter Carey's cabin. A pocket. Takže to je všechno. Můj talent nic nezjistil, prosím. Jaká škoda. Staff room. Tam budou mít košťata. A asi i mop. To je asi ven, ne? Já potřebuji mluvit s tím. Inspektor Lestrade. Morgue. Nevím, co je morgue. Locked. Tak zazvoň, nebo já nevím ty. Chytráčku. Tak co, udělal jsi to ty hajzle? Přiznej se. The sea knife was found near Carey's body. Tell me, Mr. Nelligan, did Mr. Carey try to defend himself or to attack you with it? I don't know. I didn't kill anyone. I když ten nůž byl od krve a on... Počkat, co to má na ruce? Jdu si ho prohlídnout. On není pořezaný. Mozol. No jestli to není od toho nože. Ještě něco jsem měl najít, ne? Útlý krk, jak to s tím souvisí? Krátké rukávy. Mám ho. Well, I will see you soon. Please let me go. Jsem to odklikl omylem.
Zápisník. Does this notebook belong to you? Yes. But where did you find it? I did not know... I thought I'd lost it at the hotel. What do these abbreviations mean? No, I beg you, I can't. If I told you, it would only make things worse. But I will find out eventually, Mr. Nelligan. Well, I will see you soon, young man. Proč tady jsou ty řetězy, když není připoutaný? Já tě připoutám. B. Důkazy. Pokus o vloupání. Nabodnutý Nelliganův deník. Rychlý úder. To k sobě to. Jo, já mám vybírat, co se k sobě jako hodí, jo. Hloupání byl motivován snahu získat zápisník, který ležel v koloži krve oběti. To dokazuje vinu osoby, která má vloupání na svědomí. Nedokazuje. To teda nedokazuje vinu nikoho. Jo, to byl dobrý pokus. I need to stage a reconstruction. I'm sure that Watson would be happy to oblige. Takže propíchnu Watsona. Nebo mě. Na to se těším, proto běžím. Baker Street. I když já si potřebuji vzít tu harpunu, ne? Provést pokus, hledání zápisníků. Nic jako nemám. Teď to jsem už udělal. Teď to jsem taky už udělal. To už jsem taky udělal. A to jdu teprve dělat. Nový důkaz. Taky. Od Cobosa. Aha. Zajímavý člověk. Zajímavý. Se napij. No tu furt stojí na místě, jo. 2 dny. Hele, pes. Ten tu nebyl. Máme psa. A spot of whaling, Watson. Would you care to take part? Are you serious? No, but we do need to clarify what happened on the night of Black Peter's murder. A reenactment, then? Is something bothering you? The sailor's vás knife, chci Watson. probodnout. Why was it on the floor? Peter Carey attempted to defend himself? It is possible. But if that is the case, then it alters many things. I don't quite follow you. Tell me, my friend, what is the animal closest to man, morphologically, I mean? Ah, I see what you're getting at, Holmes. You asked me that once before. On the Ripper case, I believe. Do you want to slit some more pigs' throats? No. Thank goodness for that. I wish to impale one with a harpoon. Wonderful. Watson, let us pay a visit to our butcher friend in Whitechapel. We require the carcass of a well-fed pig. And the harpoon? One of the harpoons on the wall of Black Peter's cabin should do quite nicely. No, já jsem věděl, že se jí tam mám rovnou vzít. Tak já tam nejdřív jdu sem. Tam potřebuju ukrást harpunu. Ne, já už tohle nechci. Na tom co novýho. Nemám. Já bych chtěl, abys cestoval rychleji, prosím. To je asi místo na čítání. A tady vpravo dole to je vidět, no.
To se dá hrát na gamepadu. Teď jsem uchopil svůj gamepad. A... Jde to? Ale budu to hrát na myši, protože už vím, co s tím. F, jaký F? Jo, chci se zeptat, jestli si ji můžu vzít. Že ano. Se bych si měl nejdřív zeptat. The garden is very large and well maintained. Do you employ someone to look after it? It is true, there is a lot of work, but my husband took care of it himself. Borec. Your husband's private papers. Do you know where they are? There was a small tin box, barely larger than a book. He kept his papers there. It should be somewhere in his cabin. You have indeed suffered a great loss, Mrs. Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon. Yes. Life with Peter was never easy, but he was still my husband. He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh my goodness, but how do you know about that? Které co? Jo, jak vím o You tom have indeed městě. suffered a great loss, Mrs. Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon. Aha. Yes. Life with Peter was never easy. He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Když jste ho poznala Mr. po Holmes. svém návratu. Oh my goodness, but how do you know about that? Aha. You undertook a pilgrimage to the Cathedral of Santiago de Compostela when you were young. That much is evident from the rosary in your hand. The shortest route for the pilgrim from England to Spain is from Plymouth. I believe that you met Peter Carey as a young sailor there, and you married him soon afterwards. That is indeed what happened, Mr. Holmes. How extraordinary. Thank you, madam. Takhle bych mohl balit Who ženský. could do such a thing? Ale já jsem se chtěl zeptat na tu harpunu, no nevadí. Kašlu na harpunu. Asi to tu zkusím víc prohledat. Aha. It seems that the garden was well maintained. It seems that the garden was well maintained. Běhám a klikám. Tady byl nějaký důkaz. Velký strom. Běhám a klikám. Ach jo, teď mi dochází, že jsem se zase nenastavil, jak dlouho nahrávám. Chtěl bych to dát tak 25 minut, snad se mi to povede. Nechci to dělat kratší, protože by se mi tam nic nevešlo a zase to nechci dělat delší. Zase stolek? Rum. Somewhat. Vždyť to už jsem... The initials Aha. PC have been A já chci otevřít. Aha. This aroma is familiar, but to recognize it, I must construct my associations in one picture. No, myslím si, že to bude loď. Jo, takhle. Chci, aby se mi ty hrany tady ty hrany spojily.
Mám to? Mám? Tak tohle bude pěkný boser. Dýmka. Kam patří? Asi sem, ne? Kam? No, to nesedí. Spíš tam. Co? Už budu mít lodičku. A mám to. Yes. This is a coarse tobacco, quite strong and very popular among sailors. Tak to jsme nečekali, když je to námořník celý život. Myslím celý život asi ne, že když je teďka tady v chatce. Znova prozkoumat, to jsme ještě neudělali celý, jo. Harry was fully dressed. He was not caught by surprise. It is possible that he knew his... Tak. Tak už mám hotový to ohledání. Super. Tap. Mám další důkazy. Jo, tu tabakírku. Takže jsem to předtím trošičku posral. Ale nevadí. Vyslechni podezřelého na Já ho ještě nemám vyslechlého? To snad ne. Já jsem zapomněl tu harpunu. Tak na to se napiju. Jsem se trochu polil. Tak. Teď ho jdu pořádně vyslechnout, pořádně si k tomu sednu a poběžím do dveří. Jsem tady zase, parchante. What am I doing here? What am I doing here? I've done nothing wrong. Vezmu si na tebe téčko. What am I doing here? Aha, tak zase špatně. Lock. These are the suspects. And partner, 1883. To my from R. Dawson. I've seen this name before. Takže teď už to mám. Co? These are the suspect's belongings. Mám, dobře. Puntičkáři. Já jsem to už předtím přečetl. Holmesi. Potřebuji tu harpunu. Budou náklady nakočím. Ne? Aha. Nic nového. Skoč. Dám si tu harpunu. That should do. A jedem. Tady. Řeznictví. Už se docela těším. Snad to prase nebude živý, to mi ho bude líto. Ne, není. Můžu si do něj jen tak říznout nejdřív. Jestli je opravdový.
Já se s ním musím Well, promluvit. here we are in the preparation room. I can't say that I like the smell of it much. What do you intend to do? To indulge myself in a little experiment. The challenge of lancing a pig's carcass with a heavy harpoon. A little experiment? Stand aside, Watson. This might be dangerous. I am not well practiced in this exercise. Yet. Budu Holmes, házet you já. should aim for the mark in order to perform the most reliable test. The harpoon has struck the body, but with insufficient strength to pierce it straight through. Holmes, you should try to aim better and throw as hard as you can. Ale jak jako... Jo, zadržte dech. A... Už jsem se nemohl nenadechnout. Ha! The harpoon has struck the body, but with... Tak... Jo! Je tam. Jsme právě zkoušeli, jestli to jde nebo nejde. This is the best possible result that I could get. Do you see, Watson? Throwing a harpoon and pinning a man to a wall requires either exceptional strength and training or diabolical luck. If it was luck, then it was a chance in 1,000 that night. Well, yes. Let us leave now. All right. But before we go, I suppose I'll have to pay for all these carcasses you've happily mangled. Very well, but please hurry. Of course. Tě stejně prodá. Tu harpunu bych měl vrátit, ne? Takhle. Kašlu na ně. Jdu do Scotland Yardu. Protože nevím, kam je namít. A už tady budu mít nový ty. Takže bez zahradníka se nehodí k ničemu. Nabodnutý na stěně silné paže. Člověk potřebuje velikou sílu na to, aby harpunou probodl hruď oběti a nabodl ji na zeď. Bylo by třeba mimořádné zručnosti 2 mužům společně, by se to snad podařilo. Takže tam byly 2. No. Šance tam je. Já si mám vybrat, jo. Podle mě to byla spíš šťastná trefa. Ale ještě tam něco mám. Nebo ne? Jo. Jo, to vlastně k ničemu není. No to není nic k ničemu, dobře. Ne, já dám, že ho zabili 2. Protože kdyby to byl jeden, tak to udělal ten, co ho už zavřeli a nechci, aby ho zavřeli, protože si myslím, že to neudělal. A budu za něj bojovat. Už budeme mluvit normálně? The police seized this valuable ring from you. Whose is it? I didn't steal it from anyone. It has always belonged to me. Boom! Aha. The police seized this I didn't steal it from anyone. Byl It has always belonged to me. The ring's date of engraving is many years ago. You would have been a child then, hardly in any position to receive such an item from a partner.
So, Mr. Nelligan, who is the true owner of the ring? The ring is mine. A jak to? Takže teď je to otcovo The ring sako. is mine. Jsem to věděl už No, předtím. Mr. Nelligan. I believe that the ring had To belonged jsem to chtěl your říct father. už předtím, ty. Oh, but how do you know? The jacket you are wearing is made of an expensive fabric that only a man of exceptional wealth could afford. You do not seem to me to be a rich man, Mr. Nelligan. Furthermore, the garment is ill-fitting. It is quite clear that it belonged to someone else, most probably your father. With your father gone and taking with him the family's wealth, as a little boy you had to find yourself a manual job, and it was most probably cleaning fish. You cut your hands often while working. I can tell from the scars. I'm speechless, Mr. Holmes. It all happened exactly as you say. Vždycky je to tak, jak já říkám. Vždycky. Well, I will see you soon, young man. Třeba hned. What am I doing here? I've done nothing wrong. Jak se lek? Locked. Já s ním musím mluvit. Ne, myslím, co tam je. Pitevna. Nic, nikde. Dobře. Zajímalo by mě, jak dlouho nahrávám. Ale potřebuji se k něčemu dopracovat už. Počkat. Co mám za úkoly? Vyšetři vražd, aha. John Nelligan není typický zloděj, jaká je jeho role v případě? Já nevím, co mám dělat. Mr. Holmes? Tenhle tu novej. Čau, kámo. Moc pěkně udělaná At hra. your service, Mr. Holmes. A, někdo mi píše. Někdo mi píše na Facebooku. Ach jo? Tady už nic nevyřeším. Já jsem chtěl mluvit s tím Lestradem, tak já jdu do Baker Street. Jakože přemýšlet asi zřejmě nad něčím důležitým. Přemýšlím. Zobrazit nejce. Ty samý. Na ten zápisník se nám ptát. Ale já už tam nejdu. Já už nemám co. Medvěd. Chudák medvěd. Good gracious, you caught someone. At least now you have a suspect. Ale mi to k ničemu. My analysis table. It is useful. This is where I keep Já my se post. potřebuji, jo, na to DOS, se potřebuji kouknout do těch výzkumů. Krevní testy, cože? Co to je? Březné rány? That is not the one I need. Že ne. To je v kriminalistice. That is not the one I need.
That is not... That is... That is not the one I... That is not the one I need. Noviny. Aha. Dawsonův a Nelliganův investiční fond krachuje. Nelligan nezvěstný. Nelligan je otec toho mrtvýho, toho zavřenýho. Investiční fond vyhlásil. Všichni si to přečtěte v duchu. Já začnu teď. Já čekám jen na vás. Do Norska. Ečko. Here it is. Tady je. Now I begin to understand that young man's story, but I am still unclear as to what connects him with the murder. Je čas se ho zeptat. Jako bych tam nebyl 5krát už a neptal se ho na skoro to samý, třeba. Ach, ouvej. Takže zase za ním je tohle cestovatelská hra. Teď tam budou dedukce. Nebudou? Mě baví tohle. Mr. Holmes? Mr. Holmes. At your service, Mr. Holmes. Mr. Holmes. Jdu se ho straight. Mr. Holmes? Ještě mluvit nechci, tam je nebezpečné. Jsem tu zase. Chci se tě na něco, ano, na to. I have heard the story of Dawson and Nelligan, the West Country bankers. Yes, Joshua Nelligan was my father. I am aware that it had a bad ending. When the bank failed, it ruined half the families of Cornwall, whereupon Joshua Nelligan disappeared. My father was under extraordinary pressure. Dawson had retired. I was only 10 years of age at the time, but it was still old enough to feel the shame that befell our family. My father was convinced that he could pay off all his debts if the creditors gave him time. He set sail for Hammerfest in Norway in his small yacht, just a few days before an arrest warrant was issued. He left my mother a list of the securities he was taking. No word was ever heard from him again. We believe that his vessel went down, taking with it everyone and everything on board. Thank you for the story, Mr. Nelligan. At last, we are making some progress. Interesting. Joshua Nelligan and Peter Carey were both at sea in Norway. There is definitely some connection between Peter Carey and Joshua Nelligan's disappearance. Lodní deníky. Ty mám u sebe, ne? Nemám. Ach jo. Ale ne. Je to vyhovuje. Tohle cestování, to je pohličko s knižkou v ruce. Trošku se to seká, ne? No to u téhle hry zrovna moc nevadí. Ne, nebaví. Nevadí. A utíkej, utíkej, utíkej. Lodní deník. 1883. This is the crew list of the Sea Unicorn. This is the crew log notes for June. Nothing. Log notes for July.
Log notes for August. These pages have been... Canadian Pacific Railway, CPR. A torn piece from a bond certificate. I have seen this abbreviation somewhere very recently. There are 3 ways of discovering what happened in August of 1883 aboard the Sea Unicorn. The first 2 of these will require speaking with a dead man. The last would be to locate vital witnesses, the sailors involved in this whale hunt campaign. Takže musím najít... Jo, posádku. Furt mě trápí tohle. The tooth of a sperm whale, probably from... To už mám taky. A kam mám jako jet? Znova. A jaký mám najít? Úkol pro Vigince. Kde je Vigins? Tady, počkat, stopy prozkoumat znova. Je s tou botou. These boots don't match the footprints. Ha, takže jsou vraha. Takže jsme to skoro vyšetřili. Jdu do Baker Street a tam si to v klidu projdu. Jo, tenhle díl bude nějaký dlouhý podle mě. Nechci, aby byl tak dlouhý. To je pak nudnej, i když bude podle mě nudnej. Docela dost, dneska se to nějak nepovedlo. Nebo dneska, teď se Something new, Watson. I have the list of sailors who were aboard the Sea Unicorn. We shall soon learn what happened to Nelligan's father. I have only to find them. Let us hope they are still working at the harbour. I think that if you pretend you're from Scotland Yard... I doubt it, Watson. And really, I would prefer that all of this remains quiet for now. But I have another solution. I'll call in the specialist. And who might they be? The secret police division of Baker Street. Ah, you mean young Wiggins and his gang? Yes. Believe me, you'll receive more useful assistance from these little urchins than from a dozen yard detectives. Those children are everywhere. They see and hear everything, and they are cunning. All they lack is organization. I'll summon them. How will you do that? There is always a watch beneath our window. I have only to call him. Huh. Wiggins, could you come upstairs, please? At your service, Mr. Holmes. Wiggins, I need you to track down certain people for me. I'll give you a list. You can read, can't you? Big Oliver from our gang. He can, because his father is the coachman of a famous lawyer. Fascinating. Here is the list of sailors. Sailors? Easy. Just got to look where the rum and the red lights are. Jsem zvědavej. Sorry to trouble you, Mr. Holmes, but the inspector asks that you come to the station as soon as possible. Jsem tam byl 5krát. Thank you. I'll be there shortly. Ale nejdřív se kouknu do dalekohledu. Dalekohled. Ona tam na mě furt čeká. Láska na první pohled. Dalekohled.
Byl bych blíž, tak by mě snědlo. Už tam bude. A jsme tam. Tady je inspektor Lestrade. Mr. Holmes, I'm glad to see you. As always. What happened? We have a new suspect, Liam Hurtley. I'm thinking that this case will be resolved very quickly now. Takže byli dva. Interesting. Pray tell. Well, the constable that I left at Woodman's Lee noticed a suspicious individual prowling around during the night. Do you have him here? Yes. He refuses to speak with us, but we'll make him talk. Let us hope so. Oh yes, and one more thing. The constable told me that at the time of his arrest, the fellow was writing a letter. Do you have it? Of course. It's in the evidence room, at your disposal. Admit that for once, Mr. Holmes, Scotland Yard is a step ahead of you, eh? Breathtaking. These are the suspect's belongings. Liam Hurtley's old... The stains are fresh. They can be removed with a pen. Nothing unusual. These are the suspect's belongings. Fail. Tak jdeme za ním. Please escort this suspect for interrogation. Allow me to introduce myself. My name is Sherlock Holmes. I would like to ask you a few questions. I've already told the police that I've nothing to say. And you're not even part of the police. Precisely. And considering your situation, it might be wise to speak with someone who is, shall we say, rather more neutral. You are a suspect in a murder case. I know. Inspector Lestrade told me. It's ridiculous. Could you at least tell me who you are, and exactly what happened that you should be brought here? My name is Liam Hurtley. That I can tell you. But you're not getting any more than that. Well, we shall see. Teď se prohlídnu. Takže. To je na čas? To je na čas, ne? Stará jizba. Zahradníkovi ruce. Zbytky trávy. That's all for now. I'm not saying another word. What am I doing here? I've done... Konečně jsi otevřel, ty chytráku. How is the investigation going, Mr. Holmes? Do you have any idea who the murderer is yet? Jo. Ale nepovím. Shapes of noses. Já mám ten přesně ve prostřed. Takovej mám zhruba nos. Zhruba ale. Mám něco mezi tím třetím a čtvrtým. Něco mezi. Protože mám tu prohlubeň tam dole, u toho čtvrtýho. A zase ho mám rovné jak u toho třetího.
Co vy? Pochlupte se mi, jaký máte nos, jaký má Holmes nos. Holmes má velký nos. Podle nosa poznáš kosa. Moudro dnešního dílu. Já ani nevím, kam mám jít. Provést analýzu? Jasně. Jdeme analyzovat. Už bych asi měl ukončit tenhle díl, ale se mi do toho nechce. To bude mít 40 minut. Ach jo. Chci to zkusit dělat na kapitoly, tak jsme to bude. První kapitola byla trošku lehká. Jestli to vůbec byla kapitola. Tak. Jdu analyzovat. Jsem tady. Takže chemie. I need to prepare a chemical agent that is capable of removing fresh ink. For this purpose, the chemicals from the flasks should be combined in a certain order to perform a chain reaction. Aha. First condition, all 7 reagents should be used. Second condition, orange reagent should be the third one in the sequence after the blue reagent. Third condition, colorless reagent should be added after the orange reagent. Cože? Jak jako First třetí? condition, all 7 reagents should be used. Second condition, orange reagent should be the third one in the sequence after the blue reagent. Třetí po Third modrém. condition, colorless reagent should be added after the orange reagent. Takže... To... Pak modré... To... Pak oranžové, protože je po modrém a je třetí. A teď bezbarvé, protože je po oranžovém. Je to tak? I need to prepare a chemical agent that is capable... Jo. Takže... Teď znova zelený? A nebo znova modrý? Teď znova modrý. Pak znova... No, something isn't right. I need to start the reaction from the beginning again. Takže. A kde mám baňky? Jo. Takže zelený. Ano. To mám správně. Modrý. To je před oranžovým. A oranžový je třetí. Takže modrý musí být druhý. Oranžový, protože je třetí. Po oranžovým je bezbarvý. No a teď už to přece je hotové. I need to... Jak R přenastavit? Ne! Pane bože! Zelená, modrá, oranžová, bezbarvá. Takže tak. Tak. A tak. I need to... Ale já neznám poměr. Takže... Tohle tomu ještě neuškodí. No, something isn't right.
Aha, takže zelenou, modrou, oranžovou. Může to tak být snad. Uvidím, vyzkouším. Je to jako třetí barva, ne? Třetí plaňka, nebo jak se tomu říká. Ne, je to třetí. Zkusím. Aha! Už jsem na to přišel. Jsem chytrej. Na 5. pokus. Wow. No, something isn't right. I need to start the reaction from the beginning again. Jo, tady je pak pravidlo, že... Pak je tam to pravidlo, že hned po oranžový má být bez barva. Takže... Lej to rychle. Teď oranžová. Pak bezbarvá. A tam má být třetí. No, something isn't right. Co? I need to start the reaction from the beginning again. Tak co dělám špatně? Postup znova chci slyšet. First condition. All 7 reagents should be used. Second condition. Orange reagent should be the third one in the sequence after the blue reagent. Third condition. Colorless reagent should be added after the orange reagent. Takže modrá, pak 2 nějaký a oranžová. Je to tak? Špatně. To se má dávat po oranžový, takže znova R. Modrá. Modrá. Zelená. Tudíž jsem udělal, že třetí je oranžová. A teď už mě to nevyjde. No. Já už vím. Už to po 6. vím. Co to je? Teď tenhle ten... Je mi to jasný, takže musí být třetí. Takže první jde modrá. Tak, mám modrou. Pak jde zelená. A pak jde modrá. Tak, to je druhá. Zelená, modrá. Jak to tady můžeme vidět. Takže modrá, zelená, modrá. Oranžová. Modrá. Oranžová. Je to tak? Oranžová. A jelikož tam máme mezi modrou a zelenou, tak tam můžeme dát tuhle bezbarvou, tudíž dodržíme pravidlo oranžové. Takhle daleko jsem se ještě nedostal. A teď bezbarvou. Ano. Konečně. Jsem chemik. Done. Now I can proceed further. Woohoo. To jsem dělal tak 10 minut. Let us see if the content of this letter sheds a little light upon the mystery. Já myslím, že ne. Mám kliknout? Jo, mám, aha. Chcem ho vyčistit celý, že jo, nahoře.
Tak. I did as you asked and hid them well. Interesting. How would Hurtley react to this? Tak, a jdu na něj s dopisem. Nová postava? Ano, to je on. A kdo je tohle? Kdo to je? Toho najde Wiggins. Věřím ti, Wigginsi. To bude strašně dlouhý díl. Já bych to měl utnout. Měl bych to utnout, ale nemohu. Protože kdybych se já sám koukal na díl, kde se vlastně nic nestane celou dobu a nic se nevyřeší, tak bych byl pěkně nasraný. Pěkně nasraný bych byl. Pěkně. At your service, Mr. Holmes. Mám vás nasrat? Mám to vypnout? Tak co? Wiggins. Tak teď. Please escort me. Tak. Co jste schoval? So tell me, Mr. Hurtley, what did you hide? Hide? What are you talking about? Už se bojí. Dopis. I did as you asked and hid them well. Should I continue? My letter? But the ink? That's impossible. A touch of chemistry, nothing special. Well, you're a jsem to smart 5 one, minut. but it's nothing. If you want to know, I was referring to my tools. It was to do with my work, see? I will check that, Mr. Takže Hurtley. on tam dělá zahradníka. That's all for now. Proto... Takže za vraždu toho... že vlastně za tu jednu vraždu může ta paní, která řekla, že si dělal zahradníka sám, ale on se sám nedělal, dělal ho tenhle. A tenhle ví, že ho zabila. Aha. Vyřešeno. Jsem prostě dokonalý, teď bych to měl utnout. Co to? Ještě to nejde. Ach jo, pokračovat. Pokračuju. Tak jdeme, pojď. Tak co paní? Is this your husband's tobacco pouch? I'm not sure. It might be. But he hadn't smoked in a very long time. Zajímavý. Does the name Liam Hurtley mean anything to you? No, I don't know anyone by that name. Lžeš, ty stará děvko. Thank you, madam. Viděl jsem to na... Vidíte? Lže. Who could do such a thing? My poor husband. Teď mě tady blejsklo nějaký světlo. Někdo by mě někdo fotil. Někdo mě fotí. Aha. Takže zase zpátky. Jdu na Baker Street, tam už bude Wiggins. Doufám. Takže si to znova projdeme. Profil oběti. Pouť Judith Karejové. Udržovaná zahrada. Neznámé stopy. Obrys v prachu. Rodní deník. Zkratky v zápisníku. Ostrý nůž.
prsten s věnováním, tabakěrka, otcovo sako, harpuna. Boty se neshodují. Hartleyho dopis. Dlužný úpis. Hartleyho boty. Ty se určitě budou shodovat. Hartley je za hraní. Já jsem tam měl dát ty boty. Zkontrolovat ty boty. Takže nejdřív budu zkontrolovat ty boty, než budu kontrolovat paní v okně. Kterou se mimochodem velmi těší. Velmi. A rozšťapavě. These boots match the footprints exactly. A mám tě, Hartley. Mám tě. Mám nový důkaz. Nic se neshoduje, škoda. Co kdyby... Jdu mu to vmést do tváře. Dáme si tím v klidu. Tenhle případ bych fakt chtěl vyřešit a chtěl bych ho mít vyřešen, abych mohl utočit tento díl, který má už tak hodinku, možná. Ne, zase tak dlouho to mít nebude. To bude tak půl hodinky. Ale půl hodinky je moc. Já to možná si stříhám. Možná. Odveďte ho. Naproti. Jako bych se nemohl zeptat tam. Tell me, Mr. Hartley, what were you doing at Woodman's Lee? Woodman's Lee? I've never been there. Ne? Fakt ne? Co? The second pair of boots that you had with you when you were arrested perfectly match the footprints found near the cabin where Peter Carey was murdered. Footprints? That's your proof? How many men have boots like mine? That doesn't make me a murderer. Now that your presence at Woodman's Lee has been proven, would you care to explain it? I don't remember. What would I be doing there anyway? Dělat zahradníka. Tak... To je to samý. Now that your presence at Woodman's Lee has been proven, would you care to explain it? I don't remember. What would I be doing there anyway? Because you are the gardener at Woodman's Lee. I'm not. How did you... I observed your hands. They told me that you work with the earth. Small fragments of plants snagged to your trousers indicate that you were mowing very recently. But the most obvious clue presented itself in the bird embroidered on your handkerchief. A crested tit, if I'm not mistaken. All right, you got me. Yes, I am a gardener, and I went there to get my tools. Třeba harpunu? That's all for now. Hartley's stories are false leads, but now I know one thing for certain. I must examine the site where the garden tools are kept at Woodman's Lee. V prvním díle na začátku. Už bych to dávno rozlousk. Ještě pro mě má Vigin z toho
toho námořníka. Podle mě ho našel. Jestli ne. Tak ne. Takže pokračovat. Já to vyběhnu po skalice. Chtěl jsem říct po skalici, ale skalice je něco jiného. Myslím, že takový ten vodopádek. Locked. No tak to odemkni, ne? Hej, ženo. Odemkni to. Hned teď. Hned teď, prosím. Madam, we have information that the valuable stolen papers are hidden amongst the garden tools here at Woodman's Lee. We need to find them. Oh my. Our tools are kept inside the shed that's right behind me. Here is the key to open it. Ale zase tak divně. Thank you, madam. Ona je podle mě vrahoun. Tam je kosa. Let's see what could be hidden here. Aha. A hned jsem to našel. A je to tady. To je ta skřínka, co zmizela tam nahoře. Aha. Let us see what is in this box. Co mám otáčet? Jo. Dobře, já. Taky zajímavý lockpick. Jestli je to pick, A bundle of letters in a woman's hand with the Carey family monogram. Hurtley and Mrs. Carey were in a relationship. That is interesting. That's interesting. Ty starý prasáku. Chtěl bys vidět fotky? Ha? Zabila ho ona. Hned jdu vyslechnout. Jak jsem přepnul ten? Jak jsem přepnul ten obraz? Aha. Mám hrát takhle? Nebo takhle? Jak mám hrát? Teď jsem hrál takhle. Tak od příštího dílu zkusím dát jeden díl hrát takhle. Z pohledu, jakoby... z jeho očí. Nebo já nevím, jak to říct. Z tohohle pohledu. Z jeho pohledu. A ne z pohledu zpoza něj. Takže příští díl bude... tak. Madam, I am aware of your affinity with Liam Hurtley. Oh, what are you talking about? Mám tě. Mrs. Carey, we found your letters. My letters? I asked Liam to return them to me. I wanted to burn them. Why did Mr. Hurtley put them inside the garden shed? I don't know. I wanted them back, but I couldn't see him, not after what happened. Well, here they are. Oh, this is terrible. Terrible. Liam, how could he? After what he has done. You believe that he killed your husband? No, I do not know. I do not know. Leave me alone, please. To dělá ona, když má ruce od krve. Thank you, madam. I wonder if Wiggins has managed to find any sailors. No.
Podle mě Wiggins našel hodně. Hodně. Nekuř, je to nezdravé. Říkám, nekuř. Je to rebel. Je to rebel. Mr. Holmes, we found the sailors from that list you gave us. Well done, Wiggins. Let me see. Let me see. This is interesting. Let us review the other sailors now. This is interesting. Let us review the other sailors now. Aha, já mám asi najít. This man is a harpooner, and his initials are PC, the same initials that were found on the tobacco pouch. Hlavně ta harpuna. Wiggins, could you gather some information on one of the sailors that you found? His name is Patrick Cairns. We found Patrick Cairns. Good job, Wiggins. Where is he? He lives in a small furnished dump of a room, but he's always at the Sea Witch pub, where he does arm wrestles for money and drinks. Excellent. Here is your reward. 2 guineas. Thank you, sir. Laškující zahradník. Hartleyho nevina? No, já jsem si myslel, že to udělal. Že by žárlil? To si myslím, že ne. Takhle to udělám. A nebo to byl harpunář, který to uměl a byl hrozně silný. Jo. Fakt? Pokus. Jo. Tak to musím prokázat. If I wish to speak to Cairns without alarming him, I have to dress as a sailor. Jo, jdem se převlíct. Okamžitě. Chci za námořníka. Námořník. Tohle je námořník. Co? Ještě chci. Co je takový námořnický nejvíc? Jo. Brýle. Tyhle. Jsou jasný. Pořádnej plnovous, jako měla oběť.
Asi tenhle, 5, nechám 5 asi zatím, furt je to 5. 8. Tak zatím vyhrává 8. To bude asi 8. 8. 8. 8. Now I can approach Cairns Yeah. and see if he recognizes the pouch. Aha, hospodací witch. Odjíždí židle. Tak. Jak se čte? Pan námořník s čepičkou. Jsme tu nějak rychle? Že já poznám, který to je. Ty nehrajou páku, že ne? Ne, ty se hádej. Tamhle ten. Tak co? Patriku. Dáme páku. Hello there. Are you Cairns? What do you want? Well, you've heard all about the gambling on arm wrestling here. You seem like the likely sort, and I'm up for it. I start at 10 shillings. Suits me. Dám ho v páce. Jak vydrž? Jo. Já vůbec nevím, co se... Jo, a teď mám jakoby sílu. Jasně, už to chápu. Ne. Držím. Ne. Držím. Ne. Držím. Ne! Už jsem chtěl klikat. Stálo mě to 10 šilingů. That's the arm that killed 100 whales. Care to lose another 10 shillings? Znovu. I'm ready to try it. Fine. If you want me to take all your... Co? Tak pojď. Držím. Mačkám. Držím. Ne. Já chci vyhrát. Já chci vyhrát. Vzdej to. Ne. Nechám si to trochu naběhnout a teď. Si dělá srandu. That's the arm that killed 100 whales. Care to lose another 10 shillings? Teď si udělám tohle. Naušnička.
tetování. Žluté nechty? Co znamená žluté nechty? Solné paže. Prostý oděv. I've had enough. You're too strong. Come back later when you can use your arms again. To je chytrý. Já ho musím porazit. I'm ready to try. Ach jo. Fine. If you want me to take... Mám držet ten jeho výraz. Budu vidět. Teď bych to měl si spíš držet. Teď tlačit, protože už nemůže. Teď to drží. Teď, ne? Takže, teď tlačit, ne. Ne, nechci to přeskočit, ale chci ho porazit. Když tlačí, tak já mám tlačit nebo držet? Asi to musím přečíst znova. Takhle to dopadá, když se to nečtu. I'm ready to try it. Fine. Tak pojď. Co to tam je napsané? Sleduj výraz obličeje Patrika Cairna a snaž se odhadnout jeho pohyb. Strčit, zadržet, nečinnost. Aha, a co mám strčit? Aha. Teď ho mám držet. Teď mám tlačit. Držet. Teď on netlačí. Takže můžu odpočívat. Teď bych ho mohl jakž takž porazit. Zadržet. Zatlačit. Co? Nic nedělat. Zadržet. Ne. A teď. Jo. Teď nic nedělá. Teď ho zadržím. A chce ještě. Teď já. Počinek, zadržet. Už nemůžu počívat. Počkám se, až on začne.
podržím. Teď já. Ty vole. A teď drží. Teď si tlačíme oba. Teď držím. On drží. Teď já? Ne? Jo. Počkám, až zatlačí. Teď bych ho měl dodělat. Teď. Aha, on tlačí. Teda ne. Teď drží, teď tlačí. Teď já. Teď drží, takže já nemusím nic dělat. Teď budu chtít tlačit, takže mu to zastavím. Je, to je zdlouhavý boj, Teď tlačím. Je. Co? Co? Zadrže zase. Teď já. Teď nic, on zadržuje, teď já zadržuju. Teď vydržet. Teď. Jo. 10 šilinků, pan Charte. You were lucky. I wasn't focused. Let's go again. Ne. Já musím I'm znovu ready asi. to try again. Fine. If you want me to take all your... Tak o čem ta hra je? Teď drží, teď tlačí. Teď už bych ho měl dodělat, až přestane. Mám tě! Co se čertíš? Well, good for you, I reckon. You're stronger than you look. Here's your 10 shillings. I'd like to buy you a drink. Good winner as well.
That's good. Let's have a drink. Ještě se ožerem. You're a good type. Seems you've managed to settle down in life. You've got money, eh? Not all that much. Oh, well. At least you're not as poor as me. Why do you say poor? You're not working? I'm a harpooner. But you see, the whalers are rare. They don't pay much. So, as a result, find myself arm wrestling to pay for my drink. A harpooner. Interesting. You've had a lot of adventures, I bet. Of course. It's been a dozen years since I've sailed. I've seen everything. Old Wallace, damned Black Peter, Great Roger, we sailed to the Cape of Good Hope. Black Peter, you say? I've heard rumours about that one. He was the worst of them all. He was a liar, and violent too, swinging those fists of his around. He was a tyrant, and not much of a captain. At least, not as good as Great Roger. I see. Yes. I was told terrible tales about Black Peter. But you ain't heard the worst. Tell me, and let's have another drink. It was in 1883 that it happened. The August of that year. Peter Carey was captain of the Sea Unicorn, and I was a spare harpooner. We were coming out of the ice pack on our way home. One evening, we saw a little craft that had been blown north. There was only one man on her, and he wasn't a sailor. The crew must have thought that she'd foundered, and they made for the Norwegian coast in the dinghy. I guess they all drowned. We took the man on board. To byl ten Nigel, nebo jak se jmenuje. And who was he? I don't know. During the crossing, he and the skipper enjoyed some long talks. His baggage was just a tin box. That's strange enough. Aye. Even stranger was that on the second night, he disappeared. Nobody knew what happened to him. And of course, nobody could ask Black Peter about it. Takže on ho okrad. You know what happened, don't you? I do. I saw the skipper tie his heels and push him over the rail in the middle of my watch on that dark night. 2 days before we sighted the Shetland lights. Black Peter's a murderer. Aye. And those that know him wouldn't be surprised to hear it. But all this must stay between us. All right? Of course. Back in a second. I'm off to the Kazi. I'll be here with my drink. Jak nastražit to batěr? Here it is. Have you got any tobacco? I've run out of mine. Nah, I lost my pouch. I don't know where. Wait a minute. What's this? Oh, is this your tobacco pouch? Well, oh, it is. Well, I have to go now. I know a captain who's planning an expedition to Cape Cod. Captain Ahab's his name. He commanded the Pequod. He might need good harpooners. I'll tell him about you. Maybe. If you like, aye. I'm done here. It's time to leave. Takže to byl on. Jsem to zmýlil.
No, nutně to nedokazuje, že je vrahem. Ještě ta ukázka síly. Aha. Želaškující zahradník. Hartleyho nevina. Ta baterka dokazuje vinu. Tady toho bude víc. Takže kam jdu teď? Tady ho máme. Here it is. Tak. Já nevím kam. Jdu za Lestradem, ať ho zatkne. Jdu ho napráskat. Pardon, teď se to asi seklo? Nevím, teď se to seklo. To už má tak 1,5 hodiny tenhle díl. Možná víc. At your service, Mr. Holmes. How was the invest? Ježišmarja. I'm not saying another word. What am I doing here? I've done nothing wrong. No, tak jsem úplně na špatném místě. Super! Fakt skvělý. Wow, další cesta. To jsem potřeboval. Juppí. Juppí. Ach jo. Nahrávám na kolik? Na 30 fps. Aha. Počkat. Sherlock Holmes. Vidíte ten obrázek? Právě hru Sherlock Holmes, Crimes and Punishments. You met? Brave Toby. The best nose in the British Empire. To by vypadá jinak podle příběhu, ale nevadí. Nevadí. Jak vyndám ten obrázek? Jak ho vypnu? Už vím. Pardon. Jsem si trošku hrál. Dopisy, noviny, encyklopedie. Analýza, já už nevím, co mám dělat. Tak jdu do Woodsmansley. Nebo Woodmansley, já nevím. Ale hrozně mě to trápí. A ty dedukce... Co když byl žárlivý? Já to potřebuji mít modrý všechno, že ano? Aha, takže to mohu dělat Hartley.
Ještě furt nevíme, kdo to udělal. Nevíme to jistě. Ale jelikož tam byl harpunář, teď nevím, jak se jmenuje. Tak to podle mě byl on, jelikož asi jako jeden z mála ho mohl takhle trefit. Co víc bych to mohl vyzkoumat? Už nic, co? Tak teď jsem ve slepé uličce, doslova. Nebůl. To nebyla, i když jsem tě podezříval. Leave me alone, please. Ach jo. Nikdo se mnou nechce mluvit. Takže znova Scotland Yard. Ach jo. Se v tom plácám tady. Já tímto to nejde stopnout. Tímto asi ukončím díl. Už to říkám po páté, po šesté, po seté. Už to není moc dobrý. Je to fakt jako dlouho. A jako až nuda. Chci pomoct, pomůžete mi? At your service, Mr. Holmes. Potřebuju Mr. Holmes? Potřebuju vědět, co mám dělat. Já to nevím. These are the suspects below. I wonder if these are connected. Aha. Trošku jsem to tušil. Tady. Now we have the proof that Nelligan's papers were indeed here. It seems that they have vanished, however. Vanished, jo? Vanished. Chybějící dokumenty. Pokusy o loupání. Pokusy o loupání. Jsem vždycky zápisník vyslyšel. To je zatím jediné, co víme. Když kliknu na tohle. S ničím se to zatím nespojuje. Dobře, dobře. Zatím mám všechno modrým. Co už to byla šťastná. To je fajn. What? Pokračuj. Radši budu pokračovat. Mohl to být on, ale mohl to být i někdo jiný. Ale já dám odsoudit Hartleyho. Ano. On to podle mě nebyl. Vždyť... Proč by to dělal? The case is solved. I am now ready to present the guilty party. So tell me, who killed Black Peter? It was Liam Hurtley. That doesn't surprise me. I've never seen a guiltier looking fellow. He was in love with Judith Carey. It caused a conflict that proved fatal for her husband. I see. Come on now, let us confront him. Já ho nechci obvinit, teď jsem řekl, že to nebyl on. Liam Hurtley, it was you who killed Black Peter. He learned of your relationship with his wife, and he asked that you meet him to share in a drink. Then began the quarrel. He drew his knife, and in self-defense, you took up the harpoon. Lestrade, please put that in your report. I deny everything. You have no proof. Calm down and thank your stars that Mr. Holmes just saved your neck. The case is resolved, Inspector. I shall return to Baker Street. Very well, Mr. Holmes. Goodbye Jo, for now. takhle, takže jsem to shodil na to, že byl napaden.
Podrž space a zjistí pravdu. Chceme vědět pravdu? Já myslím, že to byl harpunář. Ne, nebyl. Byl to ten první. Hartley je vinen, Hartley je nevinen. Cože? Ano. Chci to zjistit. Chci to zjistit. Potřebuju to vědět. Mám takovou špatnou povahu. Potřebuju vědět všechno. Ach jo, ach jo, ach jo. Tak, teď to propojím, aby to... Aha! Tohle zkusím dát do modrýho, takže tohle přehodím. Tak, tohle přehodím. Tohle přehodím. Tohle přehodím. Kyrins je vinen. Zkusím to. Aha. Zkusíme tohle. Já si stejně myslím, že to byl ten první, byl to Nelligan. Opravdu si myslím, že to byl Nelligan. Musel to být Nelligan. Pro mě to byl Nelligan a chtěl se pomstít za svého otce. I když, co s tou skleničkou, takže ano. Co ta sklenička? Co ta sklenička? No. Jsem zvědavý na tu skleničku. Good afternoon. I must be at the wrong address. I'd like to speak with a ship's captain, a Captain Ahab. Is that you? No, my name is Sherlock Holmes. That detective fella? So, you wanted to see me? That is correct. We need to talk. About what? About Black Peter, who was killed in his own hut with a harpoon. You know, don't ya? Yes. How? The tobacco pouch. You recognized it. Oh, the sailor. It was you. Unbelievable. Well, fine. I confess. But if you really do know everything, you should also know that I didn't want to kill him. I know. You made me do it. I know. Did you know about this story with the bond certificates? Did you need money? Yeah. I just wanted him to cough up a little silver. I'm out of work, and I thought maybe he could help me. Well, he refused outright, and he insulted me. I reminded him I knew all about that murder he committed at sea in 1883. Then he got mad when I spoke about his treasure. I barely just had time to throw the harpoon at him before he could jump at me with his knife. You know the truth. What will you do now? I ask that you return the bond certificates. Keep some of them. You will need them in your exile. It is better that you leave the country for a few years. And you won't say anything to the police?
I will not say anything as long as you return the money. Well, I'll do as you ask. But what about Inspector Lestrade? I will deal with Jako him. o něm ví. Goodbye. Teď o něm nebylo vědět. It's good that you asked me to Nemohl come, oni vědět. Mr. Holmes. We do need to talk. About what? What do you mean? Our case, Mr. Holmes. You sent me a message via your little thug, His name is Wiggins, Inspector. telling me that the case is solved. Well, Mr. Holmes, tell me, who is our murderer and where is he? The morgue. Eh? His name is, or rather was, Pablo Coventral. He was also on the ship with Peter Carey, and he was a harpooner. I'll tell you everything, Inspector, but do calm down. Mrs. Hudson will bring us tea and orange cake. Orange cake? You're spoiling me, Mr. Holmes. That's my favourite. Tak to je... Ah, Mr. Holmes. Inspector Lestrade told me that I should thank you for clearing my name. He also said that you were waiting for me here. I came as fast as I could. Jo, mu chce I vrátit ty cannot peníze. thank you enough. It is all because of you that this nightmare is finally over. I believe that this belongs to you. My father's securities. Incredible! But how did you get them? It would take far too long to explain. Tell me. This is extraordinary. You are a genius. Then that may serve as an explanation. Goodbye, Mr. Nelligan, and good luck. Goodbye, Mr. Holmes. And thank you. 1,000 times thank you. Tak to mám správně, jo. No jo, ale tak tyhle ty čísla to nic neříká, když si lidi zmáčknou space jako já, tak to pak předělají. Jako já, jako. Na tyhle čísla bych vůbec nehleděl. Tak já se s váma loučím a v dalším díle očekávejte novou kapitolu. Tohle je mega dlouhý díl, mega se v něm stalo. Vyřešili jsme vraždu 2krát, jednou špatně. Ale přesto dobře, prakticky to dopadlo stejně až na ty vrácené peníze. Takže jsem to pak opravil a myslím, že je to úspěch. Tak děkuju za koukání, ne, za pozorování mých videí, tohoto videa a doufám, že se s vámi uvidím u dalšího videa. Tak příště.